Jak vláda v současné situaci pomáhá lidem, tak i na to se teď zeptáme poslance z hnutí ANO Patrika Nachera. Pěkný večer. Dobrý večer. Pane poslanče, vláda minulý týden schválila podporu ve výši 5 000 korun na dítě pro domácnost s příjmem do 1 000 000 korun hrubého. Já teď akcentuji to slovo hrubého, protože ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka v uplynulých dnech upřesnil, že se skutečně jedná o 1 000 000 korun příjmu jaksi v hrubé mzdě. A akcentoval to až teď. Byla to podle vás chyba v komunikaci? Nemyslím si, já napsal jsem to hned na Twitteru. Já, když politik udělá nějakou chybu a přizná ji, tak já to akceptuji, respektuji a stává se to nám všem. Ale tady si myslím, že nešlo o chybu v komunikaci, tady šlo o to, že on to opakoval nejenom na té tiskové konferenci, on to říkal i večer v tuším v Událostech, v komentářích, říkal to na dalších fórech, říkali to i další ministři a politici pětikoalice a teprve po 4 dnech v sobotu v tomhle tom vzali zpátečku po té, co ministr financí jasně řekl, že by to mělo být tedy v hrubém, nikoli v čistém, což je samozřejmě úplně jiná situace. Konec konců ještě v sobotu odpoledne, kdy Marian Jurečka to napsal na Twitteru, že to je chyba, tak na webu ministerstva bylo v těch otázkách a odpovědích této dávky, tak tam bylo napsané, že to je v čistém. To znamená, podle mě ta vláda ustoupila tlaku, který se na ní začal, který na ní zapůsobil v tom slova smyslu, že tato vláda od začátku, nevím proč, se tak úzkostlivě brání slovu plošné opatření, nějaký plošný krok, jakkoliv to jiné země kolem nás dělají. Oni to dělají adresně a individuálně a ve výsledku se pak ukázalo, že ta adresnost a individuálnost by se týkala nějakých 90-95% rodin, takže vlastně shodila sama sebe, takže teďka trošičku vzala zpátečku a tohle je výsledek. Ministr Jurečka říká, že ta pomoc je stále adresná, že teď vnímá, že ohrožené jsou právě rodiny s dětmi. Kolik podle vás lidí momentálně dosáhne na tu tedy teď upravenou, takto formulovanou pomoc? Jako v momentě, kdy se to změnilo z čistého na hrubý? Přesně tak. Já to tady nemám spočítáno, jestli to nebude 95%, nebo bude to nějakých, já nevím, 75, 80, tak já tak jako odhaduji, možná, že ekonomové ve vašem studiu budou mít v této chvíli přesnější data. Za mě ten problém je v tom, že ta vláda reaguje pozdě a myslím si, že to neustále se vracíme k témuž. Ona prostě i v této mimořádné době války, kdy my jako opozice podporujeme v těch krocích, které se týkají pomoci ukrajinským uprchlíkům, tak oni nejsou schopni překročit svůj stín a za každou cenu, opravdu za každou cenu nechtějí používat recepty, které jsme buď navrhovali ještě předtím, když se tady střídaly ty vlády, anebo v této chvíli jenom proto, aby se neřeklo, že vlastně oni přišli s něčím, co navrhla opozice nebo bývalá vláda. Takže prostě hledají nějaké třetí, čtvrté, páté cesty a výsledkem jsou potom tyhle ty zmatky. Přitom v některých momentech opravdu stačilo se třeba podívat na ty daně, z kterých se vybírá skutečně více, než bylo plánováno, protože jak se zdražuje, tak samozřejmě roste proporčně i ta daň v absolutních částkách, byť ne relativně, v absolutních částkách zcela jistě. A v té chvíli stálo za to vlastně třeba daňově to zastropovat, abych tak řekl, ne cenu, ale daň třeba u pohonných hmot a mohla to udělat hned, rychle, efektivně. Rozumím, takhle ale vlastně ona o ní dodatečně. Pane poslanče, ale když se s dovolením zastavím u toho opatření, o kterém jsme tady hovořili na počátku, tak tam se mluvilo o tom, že by na tu pomoc mohlo dosáhnout opravdu až 2 000 000 dětí. Hnutí ANO od začátku volalo po jaksi plošné pomoci a řada ekonomů upozorňuje na to, že tohle už plošné opatření v podstatě je. Tak shledáváte na něm tedy něco dobrého? Tak my jsme na začátku ocenili, že vláda konečně s něčím takovým přišla. Tam prostě je za mě nešikovná ta komunikace kolem. Že prostě to prokazatelně plošné opatření je, ale vláda si furt bude lpět na tom svém, že to je pomoc adresná, individuální, což jednoznačně není pravda.
A ta komunikace je u této pomoci a obecně u těch změn velmi důležitá, protože ta doba je prostě senzitivní a i ekonomové určitě u vás ve studiu vám potvrdí, že ti lidé se třeba při budoucích výdajích hodně rozhodují podle toho, jestli budou mít důvěru v tu ekonomiku, jestli budou mít důvěru v to, jak se to bude vyvíjet, jaký bude tlak na ty jejich peněženky, jak budou růst úrokové sazby, jak se jim zdraží život. A oni se podle toho rozhodují. To znamená, často třeba i inflace není o tom, že se něco zdražuje v této chvíli, ale že se očekává, že bude vysoká inflace a ta se později naplní, protože ti spotřebitelé podle toho začnou jednat a chovat. A to by ta vláda měla vzít v potaz. A za mě to v potaz příliš nebere. Jinými slovy, to dělá za mě pozdě. Ta komunikace je v tomhle tom nešikovná. A ještě si myslím, že v některých momentech to není dostatečné. Vy jste se tam bavili o tom, jestli střední třída začne chodit pro ty sociální dávky. Když se bavíte s těmi lidmi, tak jsou to lidé, kteří celý život nikdy pro žádnou dávku nebyli a oni nejsou ochotní a nebudou ochotní chodit pro ty dávky, protože jsou prostě nastaveni ti lidé jinak. To znamená, že za mě obecně jako dávkově se střední třídě nepomáhá. Střední třídě se pomáhá tím, že se jim ulehčí třeba právě v oblasti daní, protože jsou to lidé, kteří platí. Pane poslanče, děkuji. Daně už jste zmiňoval. Děkuji za váš názor i za váš čas a já se s dovolením vrátím k ekonomům. Pěkný večer. Jestli to je všechno, tak vám přeju pěkný večer a zdravím do studia. A vy nadále sledujete pořád.